Ahoj děti, jsme na straně nadepsané R1 a začínáme prvním cvičením. Zadání jednoduché, opakuj. Takže budete opakovat po mně básničku k písmenu R. Jste připraveni? Tak jdeme na to. Rybář sedí u rybníka. Pozoruje hladinu. Pro rodinu chtěl by kapra. Zatím chytil jen rýmu. Výborně, přesně jste opakovali. No, a nyní bych vás rád požádal, abyste si přerušili video a v básničce vyhledali všechna velká i malá R. Prosím, dejte se do práce, až to vyhledáte, vraťte se, já se pokusím ta R najít také. Výborně, tak prosím, vraťte. Hledáme velká a malá r. Rybář, Hnedka tady na začátku. Pozor, tohle to jako r je, vypadá, ale má háček, to je ž, Takže ne, ne, jedeme dál. To bychom předbíhali. Ale tady je rybníka. Děkuji za upozornění. A ještě tady něco je? Ne. Další řádek, kde je Tady uprostřed slova pozoruje ladinu. Nic jsem nepřehledl. Dobře. Jedeme dál. Pro rodinu chtěl by kapra. Tady byla dokonce tři na tomhle řádku. Zatím Chytil jen Rýmu. Tady. Tak kolik? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Nezapomněli jsme nic? Výborně. Tak ještě jednou, prosím, po mně zopakujte celou básničku. Jdeme na to. Rybář sedí u rybníka. Pozoruje hladinu. Pro rodinu chtěl by kapra. Zatím chytil jen Rýmu. Výborně. Tak, básničku jste opakovali a nyní se podíváme, zda si ji i. Zapamatovali. Zkusíme to společně. Rybář sedí u rybníka. Pozoruje hladinu. Pro rodinu chtěl by kapra. Zatím chytil jen rýmu. Tak, teď jsme to zkusili z paměti společně. A prosím, přerušte video. Zkuste říct básničku sami a když tak se vraťte a řekneme si ji ještě jednou společně. Výborně. Tak, někdo to umí víc, někdo méně, ale teď si to řekneme ještě jednou společně. Rybář sedí u rybníka, pozoruje hladinu. Pro rodinu chtěl by kapra. Zatím chytil jen Rýmu. A vy žádnou Rýmu nemáte, nesedíte u rybníka, nebo pokud jste rybáři, tak jste pořádně oblečení, ale v každém případě umíte básničku k písmenu R.